všichni rozumí. Jako... Tak dobrý a příjemný nedělní odpoledne, dámy a pánové. Já se jmenuji Jiří Koubek, jsem náčelníkem spolku Čtveráci, který pro vás tento koncert, dneska tento výjimečný koncert uspořádali. Srdečně vás tady všichni vítám v tomhletom obrovském počtu. Ani jsem to nečekal, je to super, že jste přijeli všichni zblízka i zdaleka. A doufám, že si tenhle ten nádherný večer užijeme. Všechno, na všechno je potřeba peníze, takže já na začátku poděkuju sponzorům, který nám pomohli tenhle ten koncert financovat. Vemu si na to brýle. Takže koncert podpořili obec Mladé Břiště, firma FIA Pro Team, výrobce malířského nářadí, auto Racek, prodejce Škodovek, pivovar Poutník Péřimov, Agrostoj Péřimov, výrobce zemědělské techniky, HDL Technologik Mladé Břiště a pan Jaroslav Maroušek. Tuto krásnou výzdobu tady, co vidíte, tak zapůjčilo zahradnictví u řeky z Péřimova. Vítáme Pavla Šporca, tak přivítám naše milé hosty z Péřimova ze základní umělecké školy, co je smyčcový soubor Konvio ze ZUŠ Péřimov. Vede je paní Viktorie Fuchsová a oni vám teďka zahrajou dvě skladbičky a pak jednu třetí už zahrajou s panem Šporcem. Tak pěkně vítám. Spousta lidí se mě ptalo, jak to vůbec jako vzniklo, že Pavel zavítal tady k nám v takové malinkaté vesničky tady na Vysočině. No vzniklo to čistě náhodě. V zimě jsem surfoval po internetu a na Facebooku jsem se nějakým záhadným způsobem dostal do přátel Pavla Šporcla. Viděl jsem tam jeho videa, že si zahraje, vystoupí z auta, zahraje si tamhle někde u stromu nebo u přehrady. A tak jsem mu napsal, jestli by si nepřijel taky zahrát na farní dvůr do Mladých Břišť. On odpověděl, že ano. Od té doby jsem se skontaktoval jeho manažerkou a začali jsme to domlouvat. Je to pomalu půlroční práce. A takže já bych vám mohl Pavla trošku představit, já jsem si ho trošku vygoogloval, jak je dneska zvykem. Pavel Šporce, narozen 25. dubna 1973, Husákovo dítě, že jo? 49 let. Místo narození České Budějovice, student AMU
Praha a různých dalších univerzit po celém světě, povolání hudební, ocenění medaile za zásluhy prvního stupně. Stav ženatý, manželka Bára Kodetová, 3 dcery. To má pěkný babinec doma, že jo? A co bylo zvláštní, když jsem začal komunikovat se svojí manažerkou, když jsem řekl, že jsme spolu čtveráci, tak ona mi řekla, že Pavel je taky čtverák.
Týden mi vylít tlak až na 200. Jsel jsem na EKG a na měření tlaku až do Peřimovské nemocnice. Moje manželka by vám to potvrdila. A aby to všechno klaplo, aby počasí bylo, protože jsem se tam modlil nahoru a viděl, že nás tady mají mladí břištích rádi, že to klaplo. Bylo zajímavé vás teď tady pozorovat, jak tam ty vzadu se pečou a tyhle se tady oblíkají, jako jo, vepředu. To bylo zajímavé na vás tady koukat. A já teď mám na vás na všechny prosbu, protože Pavel tady hrál úlivky z naší hymny. A já osobně a i můj táta jsme vždycky považovali za druhou českou hymnu tu naši písničku českou od Karla Haslera. Takže já jsem poprosil Pavla, že bychom si kousíček zahráli, kousíček zaspívali jako od vás, pro mě, jestli můžu pojď takhle poprosit, protože opravdu jsem na tom půl roku makal se svými kamarády a můžu vám říct, že když jsem s tím přišel, ještě vám to povím, tak mi to nikdo nevěřil, povídá, jste si se zbláznil, přece Pavel Šport se nepřijede do Mladých Břišť. A ejhle přijel, je tady. Kam jiná? takže vás prosím, zůstaňte stát a kousíček ty naší písničky český bychom si zaspívali, zahráli. Tak rovnou, jo? No. Úžasný. Takže tady bude okoštování 21 druhů piv. Budou tady muzika, bude tady dobré jídlo. Doufám, že i na ten den nás tam budou mít rádi a posloužím počasí. Takže vás zveme na setkání, na pivovary ve dvoře, ochutná dobré české pivo. Pokud Pavel pojede okolo, tak je samozřejmě zván taky. Takže se mějte rádi, dobře, užijte léto, dovolenou. A zase někdy v Mladých Břištích se čtyráky. Naschledanou, ahoj!